Milí posluchači a diváci, vítejte u dalšího dílu podcastu Záhodno. Pokud se vám naše práce líbí, můžete ji podpořit na platformě Darujme.cz. A teď už k dnešnímu povídání. Naším dnešním hostem je psycholožka, terapeutka a lektorka, která studovala vývojové zákonitosti dětské psychiky. Je autorkou webu Jak vychovávat CZ, a pokud vás zajímají rozdíly mezi výchovou holek a kluků, nebo jak vychovávat pubertáky či sourozence, tak Vlaďka Bartáková je váš člověk. Vítám tě, Vlatko. Vlaďko. No a teď jsme u těch. Ahoj, jmén. Sandro. <laughs> hned pře Zdravím všechny posluchače. Přešbled hned ve jméně. Pojďme teda radši k tomu povídání, ať už mluvíš ty. Um, já, nej když jsem se připravovala, tak to téma, jak přistupovat rozdílně ve výchově holek a kluků, tak to mě totálně, pojím explodoval mozek a říkala jsem si, to je téma pro mě, to je to je úžasné téma, o kterém jsem teda zatím moc neslyšela. Tak pojďme, pojďme tím začít, pojďme to tím odpíchnout. Proč je to důležité přistupovat k holčičkám a ke klukům jinak ve výchově? Uh, Sandro, Ono možná nejde o to přistupovat k ním jinak, ale trochu rozumět tomu, proč a v jaký chvíli nám třeba výborný komunikační nástroje s nima nemůžou fungovat. Jako je dobrý vědět, já tomu říkám, jaký materiál doma máme a pak se jako nedivit, že postupy, které vypadaly, že budou fungovat v teorii, nebo které nám dobře fungují na úrovni dospělej, dospělej, tak přestávají fungovat, pokud čelíme malým nezralým bytostem s nezralým mozkem, který nemají tomu říkám kontejner na emoce, takový biosyntetický koncept, který se toho teprve strašně moc učí a potřebují spoustu času a bezpečného prostředí, aby v rámci toho vztahování se k nám a té komunikace vlastně postupně dozrávaly. A když jsou ty bytosti, s kterými komunikujeme, který vlastně mentorujeme, uvádíme do světa, malí a nezralí, tak tam mají mnohem větší váhu ty, já tomu řeknu jednoduše, biologický faktory, jo. Čím jsou starší, tak tím bude ještě důležitý k tomu přidat nějaký osobnostní psycho, psychický faktory a to je jako další rozšíření toho, proč nám s některým dítětem něco funguje, přijde nám splavný a jiný dítě nám přijde nesplavný to jako má ten vliv trošku později a v kombinaci právě s tím holčičím, já to zjednoduším, oxytocinem a klučičím testosteronem. Ale vlastně mě k tomu dovedla moje vlastní praxe mateřství, protože já jsem byla fakt vybavená psycholožka s psychoterapeutickým výcvikem, s lektorským komunikačním výcvikem. Tak jsem prošla vlastně spoustou vzdělávání v tomhle směru. A pak tam prostě máte ty reální bytosti, s kterými si říkáte, proč to pro Boha nefunguje. Teď je to ten úplně správný postup. Já si k tomu dítěti jako přidřepnu, teď mu to vysvětlím, nebo uděláme tu dohodu. No a ten můj malý chlapeček, první, druhý, třetí nebo čtvrtý, prostě uh, jako by mě vůbec neslyšel. Jo. Tak jsem jako zapátrala, co jsme to vlastně uh, brali v neurobiologii, uh, jak se to jako formuje, ten klučičí mozek. Vlastně moje čtyři synové mě přivedli k tomu, že vlastně hrozně uh, málo vím o tom, s kým vlastně uh, mám tu čest a uh, ty mě vlastně přivedly na pátrání uh, o tom, jak funguje klučičí a holčičí mozek, kor, když je... Nezralej. Hmm. To je úplně uh, úžasné, že to vlastně vychází z biologie, nebo jak tě tak poslouchám, že to uh, není něco, co si společnost kolem uh, holek, kluků, mužů a žen staví, nebo jak je zvyklá, uh, nebo řekněme tomu teda gender. Takže je to spíš na té biologické bázi, jestli jsem to pochopila správně. He, to, z čeho vycházím já, je čistě biologie. Jsou to uh, výzkumy Švýcarské uh, univerzity, uh, kde uh, vědkyně se začaly zabývat tím, že klientky, které k ním, uh, vědkyně a zároveň terapeutky, že uh, klientky k ním přicházejí uh, se, vstej, se svýma tématama, které byly nějak ovlivněny hormonálním cyklem. Tam to studium vlastně začalo a uh, zkoumali vlastně. Uh, jak funguje ženský mozek v rámci cyklu a pak se to postupně rozšiřovalo uh, jako no, ty věkové kategorie, jak ať nahoru v menopauze, tak dolů vlastně, jak to je teda s tím holčičím dětským mozkem. A pak rozšířili to ještě k těm klukům a z toho já vlastně hodně vycházím. Uh, a samozřejmě, že my uh, v rámci společnosti uh, s tím genderem taky nějak zacházíme a máme vlastně určitý představy, jak by to mělo vypadat. Ale jako není všechno jen gender, taky není všechno jenom biologie. Na druhou stranu, když, jsme, když máme doma ty novorozeněta nebo batolata, prostě dítě, já nevím, dvou, tří, čtyř, šestiletí, tak tam jste velmi často opravdu s tím... Biologickým materiálem, s tou, s, tou, s tou psychofyziologií, velmi v kontaktu, protože ty mozky jsou nezralý. Pro mě jedna z velkých věcí bylo, že mozek má vlastně 25 a 20 let na to, aby, aby dozrál, aby se propojily ty hlubší struktury instinktivně emoční s racionálním mozkem. 25 let, ono je to prostě, uh, jsou to miliardy, miliard uh, propojení, které tam vlastně musí dorůst, musí to fungovat. A my moc dobře víme, že ten uh, lidský mozek, který vlastně sídlí v tom neokortexu, v té, dejme tomu, třetí vrstvě, když budeme brát, že nejhlubší je instinktivní mozek, pak je emoční mozek a pak je uh, nějaký lidský uh, rozumný mozek, uh, tak. Uh, ten je vlastně hrozně daleko, já říkám, my rodiče, nebo dospěláci, nebo učitelého ho vlastně taky vidíme. Ve chvíli, kdy jsme přetažený, kdy jsme nezazdrojovaný, tak i když tam máme, já říkám, dorostlý nerv, tak se to propojení na těch synapsích vlastně neodehraje. protože... Jsme, máme za sebou tisíciletí vývoje, kde jsme museli dávat pozor na ohrožení, jestli se neblíží nějaký nebezpečí. Takže ta vývojově starší, hlubší část je pro ten mozek vlastně to důležitý. Takže my, dospělí, tohle taky vidíme, že nám v určitých chvílích velký zátěže a stresu přestává ta koordinační část toho, neokortexu vlastně fungovat a uh, já tomu říkám, sjedeme do těch nižších pater emočního nebo -li savčího mozku a nebo ještě mm -hmm. instinktivního ještěřího mozku. Občas se prostě potkáme někde uh, ve sklepě <laughs> s ještěrem nebo přízemí uh, s nějakým tygrem, který hodně cítí intenzitu svých emocí a vlastně nedojede si výtahem do toho neokortexu, kde by mu to řekl klid jdi se najíst, vydejchej se, to tě jenom rozčilujou, to je v pořádku. A jakoby nám bouchnou saze, já tomu říkám amygdalový únos. Jo? A to se nám stává občas, protože jsme, máme ten mozek vlastně dozrálej, Dáváme si občas pozor na naše zazdrojování, ale ty děti vlastně jsou v biologické situaci, kdy to mají mnohem těžší. Jo? Kdy, jako že by měli výtah do neokortexu, když to zjednoduším, tak nemají. Jo? Tam, já říkám, celé dětství se budují schody až do neokortexu a taky se velmi často zbořejí. Takže my občas máme představu, že nás ty děti, a oni nás často matou, že tam máme někoho rozumného, někoho, s kým se dá dobře domluvit. A pak stačí drobná zátěž nebo prostě nějaká změna, ať už to dítě je v nějakým milníku, přichází do školy, přichází do školky, nebo je prostě, nevím, cokoliv, narodil se sourozenec. A někdo, s kým se šlo domluvit, přebýval, já nevím, na úrovni 12. patra, co do schopnosti napojit se na ten neokortex, který je trpělivější, dokáže dělat dohody, tak najednou, jako by tam ta cesta nebyla vybudovaná, jo? Jako by najednou to dítě bylo reaktivnější, bylo víc emocionální, jako z pohledu dospělých, bychom to do úvozek mohli nazvat, do úvozek mohli nazvat že jako zlobí, jo? Nebo, nebo, je nemocný, nebo prostě má nějakou reakci, kterou, kterou, jsme neočekávali. A prostě pro mě je důležitý dát rodičům, pedagogům, vychovatelům, trenérům jako takový dobrý základ, pár jednoduchých věcí, rozumět tomu, že pracuju s nezralýma bytostma. Jo. A vždycky jsem si říkala jako máma čtyř uh, chlapečků, že uh, ty holky ty to budou mít tak jednoduchý ty rodiče, jo. ale ono to uh, v podstatě taky není pravda, když se podíváme na klienty, který ke mně přicházejí jako rodiče, s tématama, tak je jako trochu rozdíl mezi tím, kdy přicházejí, v jakém věku s klukama a kdy s holčičkama a celkem to dává smysl, protože testosteron a vazopresin se, se u chlapečků v podstatě objeví testosteron rovnou po narození a pak se přidá další testosteronový teritoriální hormon vazopresin, už vlastně od začátku života. A holčičky se v první části svého života spíš koupou v těch jako láskových, pečujících, vztahových hormonech, jako je oxytocin a estrogen, takže s holkama prostě přicházejí mezi třetím a pátým rokem a s klukama, s klukama vlastně dřív. Jo? Je, to, je, to, vlastně uh, úplně krásně vidět s nástupem uh, progesteronu, který ten láskový srdíčkový estrogen, který říká zahnízdi se tady, vymění uh, za uh, progesteron, což je takový, my ženy ho známe z premenstruačního syndromu, jo. je to hormon, který nám říká, jako moc dobře cítíš, co ti sedí, fakt dobře cítíš, co, sedí, co ti nesedí, co nechceš a je úplně v pohodě dát to najevo. Je to takový jako vlivovej hormon, vlastně jako bys říkal těm holčičkám, zařít si to podle sebe prosaď to a zorganizuj svůj svět. Jo? Takže tady občas je pro ně, pro rodiče velká změna, co se to vlastně jako děje. Jo? A ten progesteron vládne, dejme tomu, do devíti. Tak, takže najednou přichází náročná fáze a šup, je tam další sourozenec. Jo? Takže to, co se už ty holky jako na úrovni odolnosti, což už dokázali vstřebat, jaký schopnosti seberegulace už objevily, tak to najednou celý znova padá. Ještě dobrý, mi přijde jako uvědomit si, uh, uvědomit si jako rodič, vychovatel, pedagog, že uh, jako vývoj není li lineární. Jo? Že uh, vždycky je to pár kroků dopředu a pár kroků dozadu. Že téma, který jsme si osvojili, jako nevím, schopnost pozornosti, ale i různé dovednosti, jednoduchý technikál je, zaváždu si boty, nebo bez problémů se obleču, už nedělám, nemám potíže s tím držet se nějakých povinností, typu čistím si zuby, anebo počurávání. Tak to, co už jsme si jednou osvojili, tak prostě při zátěži opouštíme je to, jako by ten mozek byl opravdu hrozně moudrý a zároveň línej orgán, který, když je v zátěži, tak neváhá opustit věci, které jako aktuálně nejsou důležitý. Teď je důležitý čelit té zátěži a pouštím ty věci, které jsem se, některý z těch posledních, kterých jsem se naučil, osvojil se, kde jsem jako začátečník, tak to nechám být a nechám to na a mi přijde důležitý, aby ročně uh, věděli, že to jako nejde od nuly takhle pěkně nahoru na tom grafu, ale že je to spíš taková spirála, jo? a že znovu to téma potkáme a ale už ho potkáme třeba odolnější, nebo už s dozrálejším mozkem, nebo v situaci, která je nějak pro nás komfortnější v tom kontextu. Takže uh, je to vlastně velká úleva, že nemusíme panikařit, že to dítě už zase teď chce nosit plínky, když je nenosilo. Tak, OK, co je za kontext, co se změnilo? Tak jo, přestěhovali jste se, začalo chodit do nové školy, tady noví spolužáci. Uh, OK, tak se zase objevilo noční pomočování. Dobrý, rozumíme tomu, je to zátěž. Tak, jakoby praskne řetěz na tom nejslabším článku, který, který se tam zatím jako ustavil, tak jako křehce. To je podle mě docela dobrý vědět a nemuset z toho mít paniku když tak o tom přemýšlím, to, co já se snažím předat rodičům, je, že spousta věcí je vlastně úplně normální. Jo? Že uh, uh, fakt uh, vytváříme uh, společně uh, dobrý prostředí a kontext pro to, aby to dítě mohlo zrát. A nebude to úplně snadno, protože fyziologicky, biologicky jsme připravení na to vyrůstat ne uh, s dvěma rodičema, a jedním sourozencem 3 plus káka. Normálně jsme tlupa, jsme jako chytřejší opice. takže to, co jsme původně zvyklí, je, je že, ta, že ta péče je jakoby komunitní, jo? že nám vlastně chybí ten kmen, chybí nám prostě těch dalších, já nevím, 60, 70 lidí, se kterými jsme bydlívali na té jedné louce, nebo u jedné jeskyně, kde bylo možné jako rozdělit, rozdělit vlastně všechny ty důležité věci, které pro fungování toho společenství mm. jsou, jsou vlastně podstatné. Tak teď je nás na to hrozně málo musím říct. Je pravda, že ty naše prostory, které obýváme, jsou tak sevřené, že ty vztahy jsou hodně natěsno. Trávíme spolu spoustu času hodně nablízko a jenom spolu. vlastně, Takže. Uh, mně se hodně líbilo, jak si říká, že ty děti to prostě mají těžší v tom, že tu operační paměť nebo to, co dokážou udržet, ještě to nemají dovyvinuté, jako my dospělí. A to jsem si vybavila, jak někdy my dospěláci máme tendenci číst některé chování, jako on mi to dělá na schvál, nebo on mě teďka zkouší, on, mě, uh, on mi to dělá schválně, schválně mě provokuje, je na mě, je na mě zlý. Což vlastně je úplně mimo. Mm -hmm. Hele, uh, jako uh, jedna z těch vývojových fází uh, uh, psychologicky, když se díváme na vývoj psychologii, tak si ji říká fáze iniciativy. Jo? Uh, dejme tomu od dvou do pěti, se s tím prostě budete potkávat a uh, to dítě, který už je... Uh, bylo obklopený vším, co potřebovalo, získalo základní pocit důvěry, tak teď už s tou důvěrou, že svět je dobrý místo pro mě a jsou tu lidi, kteří mi případně pomůžou, tak jako může jít na do světa pomalilinku linku se učit stávat sám sebou, učit se z té závislosti stávat nezávislým. A vlastně se to děje právě skrz to, že já jako Vyrazím do toho světa, tam uplatňuju, na co mám chuť, jo? což je báječný si uvědomit, že, na, dejme tomu, že fakt to zjednořuším, ale 0 až 6, se velmi často potkáváte s těma starýma strukturama uh, mozku instinktivně emočního a tenhle mozek vlastně umí jenom chci, nechci, líbí, nelíbí. A hrozně rád si dojdu za tím, co se mi líbí a hrozně rád jdu za tím, co, se mi, co, co chci a... Uh, je pro mě složitý učit se ty limity, který mi ten svět najednou dává. Jako předtím nebylo nic problém. Já měla trouble, zaplakala jsem si a hned tu byla nějaká náruč. Jo? Měla jsem hlad jako mikromimino 0 až 1, tak šup, přišlo prso, jo? nebo prostě. Vypadalo to jako, že jsem omnipotentní a... Uh, jako neříkali jste mi, si počkej, za pár měsíců to bude úplně jinak, jo? že uh, tu dobrotu dostaneš až po obědě, nebo něco nebude vůbec, jo? strkat prsty do zásuvky nebude ani po obědě. Jo? Že najednou, já jako mám chutit do toho světa, ale uh, úplně přirozeně mi ty nejbližší dávají dobrý hranice, aby mi ukázovali, kde je ten svět bezpečný. Případně, uh, kde je ten prostor... Uh, ve kterým nám to ještě dobře půjde. A teď je otázka, jak ty hranice zvládáme dávat a zároveň, jak jako rodiče, dokážeme v tu chvíli, kdy to dítě limitujeme a tudíž ho samozřejmě vytáčíme, protože to je to, co nechci, co se mi nelíbí, tak samozřejmě vám dám najevo, že, že s tím mám nějaký trouble. Je to souběžně to jde s obdobím, kdy se to dítě učí toho rodiče zároveň milovat a k tomu nesnášet. Jo, je to hodně v rámci toho, jak zvládne rodič pomoc emocema, právě v těchto situacích, kdy je potřeba ty děti jako pouštět do světa a zároveň limitovat. Jo. A, jak si říkala, že my to dělají schválně, oni jako kdyby jsme byli na louce, tak za stolik trablů s tím, že se dítě rejpá v hlíně a trochu ji rozsypává, no tak ono je na tři kilometry doprava dolů a sama hlína, tak by jsme s tím úplně trabl neměli, ale pokud doma má zůstat v tom květináči, tak s tím máme, máme problém. A vlastně je to období, ve kterém se učíme buď jako s tou naší iniciativou mít buď dobrý zážitek, Šel jsem k cíli, dosáhl jsem, vzal jsem si ze světa, co jsem potřeboval, držel jsem to tak dlouho, jak mi bylo líbí, pustil jsem to v pravý čas. Jo. To je strašně těžká operace. To trvá několik let, než zvládne. A buď mám ten zážitek, jo, to půjde, prostě dosáhnu toho, co potřebuju uspokojení anebo je tam na druhou stranu vytváření pocitu studu. Samozřejmě, že každý se s tím bude potkávat, s tím zážitkem, dobře to dopadlo, anebo stydím se, že jsem selhal. Tak ono je to právě tahle ta vývojová fáze, kterou si ty děti potřebují projít. A ve chvíli, když víte, že tam, pokud čelíte malým chlapečkům, tři, čtyř letákům, tak jim do toho testosteron všem říká, dělej, dokáže si dobrý, tak ono je to docela dobrá challenge, jako pro ten testosteron opravdu vysypat, vysypat na koberec tu hlínu, byť mi někdo říká ne a byť na mě někdo se mračí a takhle ukazuje prstičkem, že jako to byl dej nápad. Jako pro něj to vypadá super nápad a testosteron říká, hele, ty nepohneš jen tou hlínou, nepohneš ještě těma emocema toho rodiče, panečku, ty máš velkou moc, jo? a testosteron je mocný hormon, tak pro mě to byla strašná úleva, jako porozumět týhle rovině toho, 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 challengeování. Třeba na úrovni právě toho, co zažívám s chlapečkama, když jsou, když jsou takhle malí. Jo, že půlka toho zlobení, mýho toho, toho mýho naštvání, toho mýho rozlobení může jít pryč, protože si řeknu, hele, testosteron, to to dobře mu to funguje. A nemusím se naštvat, že mě to dělá schválně. Tak v něčem mi to dělá schválně. Má to za úkol <laughs> ve vývojové fázi zjišťovat, co to se světem dělá, jo? když on reaguje takhle. Když to, respektive, když má tuhle chuť, tohle udělá a jak já na něj reaguju. Jak mi to vlastně takhle zvládneme. A když si říkám, že na té louce, kde nás bývalo fakt 60-70, možná ještě o fouzí, uh, už jsem toho měla plný zuby a někdo mě vystřídal úplně bezprostředně, protože viděl, že já už nemůžu, jo. stejně jako uh, indiánský kmeny, to mají uh, to u nich přetrvává že když má třeba maminka tam novorozeně a už je úplně jako hyn, protože její zrcadlový neurony se prostě přesytily tím pláčem, kterým to dítě komunikuje, případně dává nebo že je nespokojený a už nemá ty kompenzační mechanizmy, jak zvládat sebe sama, aby mohla ukarugovat to dítě, tak je běžná praxe, že ano, tam maminka vezme to miminko do náručí a ten indiánský kmen udělá to, že vezme jí do náručí, že přijdou a jí jako obejmou a svým vlastním klidem, svýma zrcadlovými neuronama, který teda jsou v pocitu, pořádku to všichni zvládnem, vlastně ukoregulují tu maminku, aby ona mohla ukoregulovat to miminko. Jo? A tohle je něco, co vlastně nemáme, jo? protože ještě jak máme rozdělený ty role, kdo je teda kdy s těma dětma doma, tak vlastně ta nezazdrojovanost toho rodiče, který zůstává s tím dítětem, je teda ultra enormní protože to dítě je ze své podstaty nezazdrojovaný a ten zdroj jsme my, jo. Od nás potřebuje získat všechno z toho světa. Takže je to obří tlak na, na, na rodiče a jedno z mých hlavních hesel rodičovství je, že nezazdrojovaný rodič je, nevím, jestli to smím říct, nasraný rodič, ale tak to vypípneme. A, ale je to tak, že nezazdrojovaný vlastně taky nedojedem výtahem do toho 20. patra, jo? Takže se nám pak při nedostatku dobrých zdrojů, podpory, ocenění, ale i nějakýho time, času pro sebe, delegování, pomoci zvenčí, to všechno a hledejte si vaše vlastní zdroje, vzpomeňte si na to, co vám jako fungovalo před dětma, co, co bylo to, co vás dobíjelo, co vám prostě nám baterky, tak prostě bez toho je strašně snadný že odcházet třeba od nějakých nástrojů, které nám s tím dětem, s dítětem normálně fungují, uh, nemáme trpělivost. A pak se třeba slyšíme říkat věty, které jsme si říkali, že teda nikdy dětem říkat, případně, nebude případně se vidíme, že jsme v nějakém afektu, který uh, vede k nějaký náročné situaci s tím dítětem, jo? že fakt uh, jsme nějakým způsobem na něj moc. Jo? Tak uh, to jsme přesně. Uh, ve chvíli, kdy si můžeme říct Hele, Amy úno, uh, únos na základě nezazdrojování, Úplně je pří, příklad, stalo se mi to. Jo? Na co si musím dát pozor, zazdrojovat se, nechat si pomoct. se mi líbí, uh, jak jsi teď řekla: vím, co se děje, tím pádem jsem uh, klidnější. To je přesně to, co mně funguje, když se mi něco přihodí, tak když si to zanalizuju a vím, proč se to stalo nebo přijdu na to, tak už jsem víc připravená se sebou pracovat třeba příště nebo, nebo i v tuhle chvíli. Ale mm -hmm. pro mě strašně, Sandro, skvělej, skvělý poznání bylo, že vědět je zdroj Jakože to je opravdu velmi uh, široký pole, kde se můžeme zdrojovat. Teď uh, všechny ty úspěchy tady uh, rodičovských uh, kurzů a knih jsou o tom, že nějak potřebujeme dostat do toho uh, povědomí, jak se to teda kurně dělá, aby se to dělalo líp. A oni uh, to, co tam přidávám já, že ty ty nástroje nefungují sami, uh, sami o sobě, že je dobrý znát ten kontext. Uh, jsem to jasným příkladem uh, mistrině v komunikačních nástrojích a samozřejmě mě ty moje čtyři synové ukázaly, jak moc se pletu. Jo. Když mi uh, ty výzkumy ukázaly, že materský hlas je pro kluky uh, šum a děje se to velmi brzy, už v průběhu prvního, život, prvního roku života, tak já to můžu říkat konec konců, jak chci. Uh, respektujícím způsobem nebo podle výchovy poražených. Ale stejně uh, mě ta, ta, ten můj hlas pro ten klukovský mozek vlastně bude jakoby neslyšitelný, nemá takovou váhu. Tak uh, zase já můžu uklidnit svůj oxytocinový mozek, uh, on tě jako neignoruje, uh, nemusíš jít do uh, ohrožujícího modu se šum, říkáš to blbě, nejdřív si zařiď, aby tě vůbec uslyšel <laughs> a pak říkej to, co potřebuješ říct. Jo. A, a, současně mě teda s kručičím mozkem hodně pomohlo uh, dát si pozor, jakoby kolik toho říkám, jo? protože uh, když je jako zahrnu příliš mnohem uh, uh, jako počtem slov nebo komunikačních gest, tak se je vlastně zablokuju. Jo? A můj mozek tomu nerozuměl. Teď já přece musím nejdřív tou komunikací navázat jakoby dobrý kontakt a potřebuju mu říct, proč mu potřebuju říct, aby něco udělal. Ale to už se dávno ztratil, než já se dostanu k tomu, kam se potřebujeme dostat, tak nezdar, jsem šum, úplně mě odpojil. A s holčičkama jsou tam zase uh, právě jiný tedy ty jednoduše hormonální, biologické uh, důvody, proč najednou ty holčičky potřebují jít uh, do opozice, proč přestávají uh, spolupracovat. A uh, už jenom vědět, že ten progesteron je fakt nespolupracující hormon. Jo? Že i ty holčičky mají úplně normální potřebu chtít spíš to, co chtějí, než to, co nechtějí. Jo? A že ano, až jim bude 25%, tak samozřejmě budou vědět, že svět je boží místo pro ně, ale taky plný náročných povinností a otravných úkolů, a musí se někde bejt a budou tam na čas, byť to zatím jako nezvládají. Tak je to vlastně pro mě velká úleva, mít tohle jako, jako zdroj. Případně třeba vědět, že ta oxytocinová linka v tom holčičím mozku taky zařizuje to, že velmi často zařídíme těm holkám, když se na ně zlobíme a pak se o to nepostaráme, zvyšujeme hlas, případně se velmi nepěkně koukáme, tak ten jejich mozek zase čte z naší miminky a z našeho tónu hlasu. Ona mě nemá ráda, je se mnou nespokojená, tudíž nejsem OK. Jako by se to strašně snadno zapisovalo do sebe hodnoty a sebe pojetí. A já tomu říkám, že holky pak mnohem víc investují do že ten oxytocin umožní investovat víc do tváře toho, jak mě vlastně, jak vypadat, abych byla přijatelná, místo toho, abych byla u svých impulzů, jako co doopravdy chci, jo. Máme na to jako rodiče 10 let, možná přidám 15, možná celý dětství. A na začátku je to jako, uh, jak jsou křehčejší, ještě jako ne, ne, nevytvarovaný osobnostně, tak to má samozřejmě uh, větší vliv. Takže uh, ten oxytocin je jako vstřícný hormon. Jo? Je to, ten mozek je vlastně komunikačně nastavený na to, ať je harmonie. A častěji uh, je ve chvíli, kdy je uh, nespokojenost, ta rodičovská nebo pedagogická, tak ten holčičí oxytocinový mozek spíš než, že by šel do nejčastěji do úplného střetu a, a souboje, tak jde jakoby, že tu agresivitu použije vůči sobě, vůči svým impulzu. Tak já to jako schovám a budu pro tebe hodná holčička a pro tebe usměvavá a pro tebe výkona. Jo? Že ta investice je potom do toho, co, je vidět ta tvář, já nevím, úsměv číslo 17 nebo 13, co ty zrovna potřebuješ. A OK, s mamkou zvládám slzičky, tak to budou často slzičky. Já jsem třeba vytočená, frustrovaná, smutná, ale ten projev budou slzičky, protože to je jediný kanál, na který ty mamko slyšíš. Jo? Takže pak přichází rodič s tím, že to dítě je ukňouraný. Jo? Protože to byl ten kanál, kterým se to dostalo až do té fáze, jako to vidím, a je to přijatelné, protože když máš slzičky, tak já už jako jsem tady komunikačně a postově jako pro tebe a pro tvoji podporu. A když seš hubatá a drzá, tak ještě nejsem. Jo? Tak to si trž do té <laughs> jako, Já tomu říkám, že pod tou tváří jsou i velký prostor pro zakázané nepřijatelné uh, emoce a jejich projevy. Jo. A samozřejmě, že je tam má každý. Nemůžeme jako rovnou chodit po ulicích a vzít si od každého, co chceme, a být nám to jedno. Je, jakože, je dobrý, že tam nějaký tváře máme, ale je dobrý, aby jsme se skrz ně úplně jako nestratili a, a, mohli být sami sebou. Jo. To stávat se sami sebou je asi ten největší rodičovský úkol, to těm dětem pomáháme se stávat, jak říkám, celý dětství. a uh, asi ten podle mě nejdůležitější nástroj je vlastně jednoduchý a je o tom, jak pomoct dětem zvládat emoce. Fakt důležitý pro mě bylo vědět, že je normální, že jsou děti v náročných emocích, ať už pozitivních nebo negativních. U některých je to hodně vidět, extrovertní typy vám to jako vypálejí na první dobrou hodně ven. S introvertníma se toho spousta odehrává vevnitř a vy sem tam ty rány jako nevidíte, tak na to občas pozor. A strašně důležitý pro mě bylo uvědomit si, že děti přicházejí na svět bez, bez kontejneru na emoce. Je to, jako, je to stejný jako s močovým měchýřem, ten tam sice máme, ale jako ovládat se ho učíme jako hodně dlouho. Na začátku ta kapacita něco udržet je vlastně nulová. Co přijde, to vyjde ven. Je to úplně stejný s emocema a když máme v hlavě představu, že tříleták by už se nějak měl ovládat, tak on se jako spoustu času, a když je zazdrojovaný, výborně ovládá. No ale pak stačí strašně málo a my narazíme na jako strašně nízkou kapacitu toho emočního kontejneru, který je křehoučký, který se strašně snadno, strašně snadno rozsype a, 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 vyvalí se to na nás. Jo? A, no. A není to jednoduchý, protože oni můžou cítit smutek nebo nezdar, nebo emoce plynoucí z nezdaru, nevím, jako frustraci, ale v zápětí se k tomu přidá pocit bezmoci a vedle bezmoci je hned vztek. A my máme pocit doma, že máme teda parádně vzteklou holčičku a kdybychom si zapřemýšleli, co byla ta první emoce, jo? že vidíme sice vztek, ale je to vrchol ledovce a pod ním je nějaká bezmoc a pod ním je ta Kupa emocí, který jako úplně tělový zážitek ty děti uh, zahlcujou, tak uh, bychom taky měli větší kapacitu ustát jejich ke emoce. Protože máme, protože máme ten kontext, je to normální. Bohužel někdy to vypadá, že ten spouštěč byla prkotina. Jo? Takže co tak vyvádí, jo? jenomže ta prkotina třeba tomu dítěti umožnila upustit tlak, který zažívalo to dítě někde jinde. Nebo to byla prkotina z našeho pohledu, ale z jeho pohledu je to teda jako velká věc. Jo? Pokud jste podlivem progesteronu, mocnýho vlivového hormonu, který taky na sebevědomí páchá to, že když máme nezdar, tak se zhroutíme, nebo, nebo testosteronu, který fakt říká chlapečkům, dělej, pro, dokáže si dobrý, tak, tak se stane nějaký nezdar. A, my máme dojem, když se nic nestalo, já ti ty kostky zase postavím, jo? nebo já to pojď, přiděláme to tam, nebo to překreslíme, to jde napravit. A už, už se jako vrháme do té reální nápravy. Tak jsme vlastně přeskočili fázi toho, pomož tomu dítěti ne s řešením toho problému, ale pomož nejdřív s těma emocema. A protože ne, že by jako nechtěli pomoct tím řešením, ale oni jsou tak emočně rozbití, že je nejdřív potřebujeme poskládat dohromady. A ve chvíli, kdy začneme jako, dejme tomu vysvětlovat, radit, vyptávat se nebo říkat, stanou se ti v životě horší věci, tak vlastně ztrácíme kontakt s tím dítětem, ty jeho emoce zhoršujeme, nastává dvojí problém. Měla jsem problém s kostkama a teď mám problém i s tátou, tak mám najednou problémy dva. A zápětí má problém i ten rodič, protože uh, ve chvíli, kdy mu přestává fungovat ta pomoc z jeho strany, to, to co já ti tady nabízím tak uh, i on se za chvíli dostává do bezmoci v kontaktu s tím uh, rozstřeleným dětským uh, mozkem ve velkých emocích. Všichni máme zrcadlový neurony, takže uh, pokud máme dojem, že to, co já ti nabízím, dobře ti poradím, udělám to za tebe například, že by mělo začít fungovat, tak potom nemáme prostor, protože to dítě potřebuje ještě jako na chvíli vyndavat ty emoce. Uh, že já si představuju výstupy z výzkumu jedné finské univerzity, kde pracovali s tím, kde v těle cítíme emoce. Jako kterou emoci, na kterém místě v těle, jak cítíme. Měli hodně široký výběr lidí, bylo tam spousta účastníků a vznikly z toho vlastně takové obrázky, kde jakoby žhnou ty oblasti, které v tu chvíli v tu chvíli jsou jako zapojený, ve které části to většina lidí cítí. A když jsme u bezmoci, naštvání, vzteků, ponížení, studů, tak tu, ten obrázek, to, ta, ta bytost, ta postava je vlastně jako od hlavy až k patě, úplně v ohni. Jo? Takže když už jdeme do toho, že často s dětma budeme jako, jako bychom chtěli pomoct papiňáku, aby vychlad, že to není tak, že já mu řeknu něco milýho, a ono to za chvíli přejde, tak ta chvíle bude dlouhá a nějak nám opravdu dlouho vychládá, sám od sebe vychládá dlouho. Když chceme, aby jsme ho jako otevřeli dřív, než je tak potřebujeme upouštět tu pojistku, aby tam tudy ten jako tlak mohl ucházet. A to je přesně to, co komunikačně vlastně rodičům pomáhá. Vědět, že třeba dneska už nebude fungovat to, co fungovalo 0 až 1, že jsme ho obejmul, teď potřebuje obejmout komunikačně. Jo. A to je jako trochu delší proces, než jenom vzít to dítě do náručí. Taky jsem si myslela, že s intuitivní laskavostí si vystačím. Přece je obejmu, když jsou to chudáčci, jo, tak je obejmu a oni mi jednu střihnou. No tak to jako zírám. Jo? A nejsem, myslím, první rodič, který mu se stalo, že to dítě v tu chvíli jako tu formu té naší nabídky, naší pomoci odmítá, protože se ještě jsme se k němu nepřiblížili emočně natolik, aby jsme se k němu mohli přiblížit fyzicky. Když tohle rodič neví, tak se vlastně cítí jako zraňovaný. Teď já jsem tady pro tebe, ty vyvádíš kvůli kravině, já tě jdu obejmout a ty mě odstrkáváš. Jo? Tak prostě tyhle věci tak trochu vědět předem, nebo doškolovat se ve chvíli, kdy se to objeví, tak mi přijde důležitý, protože no, bez toho jsme trochu bezradní. Bez toho nám tenhle zdroj vlastně chybí a máme pocit, s ním nejde hnout, je to, je to v steklou, v steklá holčička. A už k němu, tomu dítěti zaujímáme prostě postoj, že to s ním nejde a, a to si pak to dítě nese jakoby na sebe pojetí sebevědomí. Na druhou stranu jsme tvární bytosti a já vždycky říkám rodičům, ten, kdo to spackal, má největší hmm. moc to napravit. Jo? Že jakoby nikdy není pozdě uh, začít, to, uh, začít to dělat jinak, než než jsme to uh, třeba doteď, doteď dělali. Uh, přijde mi strašně dobrý vnímat se jako, rodič, uh, jako postava, která je často krizový interven. Ty děti jsou opravdu velmi často v krizi. Je to to, co dokážeme dělat svým kamarádům, když nám vyprávějí o svých trablech, tak tam prostě sedíme a říkáme, já no teda, to je fakt hrozný, hmm, ty kráso. Dáváme najevo, že tam zůstáváme, necpeme se tam se svým příběhem, jo to počkej, to já ti taky povím, jak já jsem měla trable. Tak něco v nás dokáže vlastně dobře zůstávat s tím, když je v druhé v nějakých náročných emocích. A s dětma je to těžší, zaprý tam s nima neustále, Uh, jsme s nimi strašně moc kontaktu a i když chodí do institucí, tak uh, třeba ta náročnost školky školy, kterou tam nějak zvládnou v tom vnějším světě, tak tu pak ventilují v tom bezpečném světě, bezpečném světě doma. Uh, tak uh, Vědět, že jsem vlastně krizový intervent, že je normální, že ty děti se rozpadají, nezvládají se a skrz to nezvládání se vlastně učí, jak se postupně zvládat, tak pro mě jako toho, kdo je v kontaktu s těma dětma, je to mnohem jednodušší nastavení. Je to pro mě, pro mě zdroj. Když jsou v emocích, dítě má problém, stěžuje si, OK, řeš tu emoci, pomož mu s tou emocí, pak bude možný jako hledat to řešení. Ano, varianta, že mu hoří kolem na hlavě, a řeš problém. Jo, to je jasný. Tak abyste mě nevzali zase za slovo, ale principiálně vlastně nejdřív pomož tou emocí. A když to budete dělat, tak se postupně vám povede, že se to jako překlopí, že když vy ustojíte jeho mece, tak to dítě postupně se bude s nás učit je ustávat samo. Že už při každém nezdaru nebude ječet, ale časem si jenom odfrkne, nebude chtít praštit vás, ale, nevím, kopne do gauče, že nebude říkat, ona je strašná, tři tečky, ale bude schopný říct: Teď mě fakt hrozně naštvala, potřebuju odejít. A to je proces 0 až 12. Dřív zázraky nečekejte. A ne 12 měsíců pro Boha. A ani potom to nebude úplně easy, jo, ale vlastně. Ta zralost u už jim bude uh, nápomocná. A ano, pokud jsme to do té doby dělali blbě, uh, jenom blbě, protože každý to nedělá neustále dobře, uh, pokud jsme to dělali blbě a ještě jsme házeli vinu na to dítě, tak i při té zdralosti toho mozku uh, to potom to dítě nebude schopné se uregulovávat a bude to jako velký, to co, to, co z těch dětí poleze, protože ten uh, nezralý uh, pubertální mozek, ten je teda pod obrovským plakem. Takže dobrý začít trochu dřív uh, uh, s tou soukoregulací a s tím učiním zvládat, uh, zvládat emoce. A jako úplně easy tip pro tohle, když se mě zeptáte, jak, a já to ráda řeknu, protože fakt nevychází, že těm dětem tu emoci pojmenujete, protože představte si, přijdete vytočený z práce domů, měli jste fakt špatný den, je to na vás vidět. A partner přijde do přecíně a řekne, vidím, že jsi rozčílený. <laughs> jako to, co pomáhá, je možnost upustit páru. A přitom tu někdo se mnou je, že jenom pojmenovat tu emoci, vlastně zastaví tu naši možnost. Jakoby nám to sebere ten komunikační prostor. Proto potřebuju ještě vyjádřit, sice zatím blbě, protože ano, je to nepříjemná emoce, respektive nepříjemná situace. k ní mám nepříjemné emoce a tak to jako nepříjemně vyjadřuju. A to občas, když jsem dospělej, na to, že to dítě, který má nezralý mozek a neschopnost udržet, udržet emoce a podvém těch náročných hormonů. Takže Není to jenom o tom, že ty emoce pojmenujete, to je taková třešnička na dortu. Jakože to je opravdu kouzlo rodičovství, že dítě je v emoci, pojmenuje emoce a, prostě je růžová láska na světě. Není to tak, je to jako dlouhý proces, fungujete jako krizový interven, zrcadlíte a jestli můžete, tak používejte citoslovce a fungujte jako kratičká ozvěna. Tohle je fakt jako technika z krizovky, kde krátký hm nebo teda a pak mlčíme, aby on dál mohl nadávat, jo. A my říkáme něco z toho, co říká to dítě, už na tom debilním odrážedle nebudu jezdit, jo, to nechci. Tak prostě zopakujeme, nechceš. Aby to dítě vnímalo, že jsme slyšeli, jo. To není o tom, že no tak na ty nechceš jezdit, to je výborný, prostě bylo to fakt drahý, tak stará, jo? Jste se zapomněli, že máte mlčet. To je prostor pro toho, kdo je v háji. Ten teď potřebuje vyndavat, sice pitomým způsobem, ale vyndavat ze sebe, co potřebuje. Aby časem došel k tomu, že bylo zraňující, že jsem prohrál. <laughs> to je ale jako velmi moudrá věta nějakého 20. patra neokortexu, na kterou potřebujete hodně, hodně sebevědomí času. Podívejte se, nevím, na naše hokejistky prohráli na olympiádě a jsou schopní říct, že prostě, nevím, v který třetině nehráli dobře, nedali si pozor na obranu a jsou schopní se z toho poučit, hodíme to za hlavu, jdeme dál. Jo. Ale to jsou prostě zralý mozky dospělých lidí. Tohle, tohle, je jako až to, co vidíte, jako ten dobrý výsledek. Ale ten proces k tomu dostávání se k tomu, že jsem sám schopný poodstoupit od toho, co se mi to děje, reflektovat to a vyjádřit to způsobem, který nikoho nezraňuje, to je teda docela dlouhá cesta. Jo? A fakt tomu jako rodiče můžeme pomoct tím, že za sebe docela mlčíme, ale zároveň dáváme najevo, že tam zůstáváme. Dáváme na jeho pochopení. K čemuž fakt si to slovce jejda, fíha, pff, s většíma dětma, vpf, oh a opakování velmi kratičký, protože ten instinktivně emoční mozek není prostě připravený na to, že mu dlouze budeme něco povídat. Tam fakt stačí jenom ozvěna. Já, jako, já v rozčílení něco říkám, den úplně na a ten, kdo tam mě pomáhá uh, dávat najevo, že mi rozumí, prostě řekne hm, na Zjednodušuju to, jo. ale jde vlastně o to kratičce zopakovat, aby ta druhá strana měla dojem, že jsme slyšení v respektování na to máte 15 kapitol, kde budete říkat, Slyším, že říkáš, že jsi měla špatný den. jo? <laughs> Jakože zkratě mm -hmm. to prostě <laughs> na prd, jo? To s... Neka, ona se mnou neka. Hmm. neka. To s toho ozvěnou... Jo, A není to, jako jí... to s toho ozvěnou. To to ozvěno super. Povítej. Já jsem se vybavila, že úplně stejnou věc používají i vyjednavači FBI, když mluví s někým, kdo třeba přepadl banku. Že to na ty lidi to prostě je super. funguje. To se mi úplně vybavilo. Hele, výborně, tak nebuďte krizový intervent, buďte vy jen FBI, jo? Potřebujete navázat kontakt. Kontakt je to, co funguje. Kontakt vytváří bezpečí. Ten mozek v emocích je mozek v nebezpečí. A my ho potřebujeme dovíc do bezpečí. A tady FBI a krizové techniky opravdu uh, vytváří vytvářejí pocit bezpečí, protože když jsem rozpadlej, tak potřebuju zažít, že tu je někdo se mnou, kdo mě pomůže udržet. Jo? Takže FBI to budu používat těstvě. Já se teďka odpíchnu ještě od toho, jak jsi říkala, že každý dělá chyby, že prostě se tomu nevyhne nikdo. Sama od sebe vím, jak někdy je těžké zacházet se sebou jako s chybujícím člověkem. Odpustit si to, prostě trošku s tím nějak zapracovat. Tak kdybys měla poradit, ať už pedagogům, rodičům, komukoliv, kdo pracuje s dětma, přihodí se něco, co se jim úplně nepovedlo, vědí to. Jak s tou vlastní chybou zapracovat v tu chvíli? Hmm. Já jsem nedávno reagovala na post Děti jsou taky lidi. Postem rodiče jsou taky lidi. Tátové jsou taky lidi a mámy jsou taky lidi. A, a pomáháme občas Matěk, jakože převážně dobrý rodič. Jo. A já jsem si to přeložila, že 51 dobrýho je převážně dobrý rodič. A uh, tak už jen vědět, že není to tak, že bezchybný rodič je ten správný rodič. Jako nejsme roboti, jo, nejsme ani pán Bůh. Uh, jsme prostě no, no, normální lidi, který, uh, OK, můžeme se kouknout na kontext, čím to bylo, jak já jsem v pohodě, jak jsem usazená, jak jsem zazdrojovaná do, se o sebe nestarám, neřekla jsem si o pomoc, říkám si o pomoc a nefunguje to, mám pro sebe kousek nějakého místa, ale nemám. Tak co se divím, že prostě teď mám tady amygdalový únos a na ty děti řvu, jo? nebo na ně extrémně tlačím a, a ztrácím trpělivost. Jo? Netrpělivý mozek je ten emoční instinktivní mozek, trpělivý mozek je ten prostě ve 20. patřivného kortexu. Dobrý, nejsem tam, utrh jsem je prostě výtah a, a i můj mozek je vlastně emočně instinktivní a já jsem na ty děti jako tygr prostě. <laughs> Takže první věc, která mě k tomu napadá, je zazdrojování. Jako vnímat ten kontext toho, že když nejsme zazdrojovaný, tak nám všechna ta péče a mentorování, který jako rodiče nebo pedagogové máme, bude hůř. Takže Uh, to starání se o sebe jo, a všimnout si, chybí nám ten kmen. Samozřejmě, že když chybí, tak se to bude stávat. Aha, v pořádku. Ale uh, dobrý vědět, že se nám, když se nám to stane, tak to je jako nenechat být, až se uklidním, až se zazdrojuju, až už budu víc v pohodě, až už to nebude o tom. Já mám rozbouřený mozek a zatím dítětem mu vysvětlit, že kdyby bylo lepší a líp reagovalo a mělo pro mě pochopení. Tak by se to nestalo, tudy to fakt nevede. Jo. Tak je potřeba si počkat na to, až mi víc bude v pohodě. Možná i to dítě, až bude víc v pohodě. Tak se jako krátce k tomu vrátit, jako už jen dát najevo, že efekt, který to mělo, vnímáme jako něco, co bylo moc. Něco v nás by hrozně rádo řeklo, bylo to na mě moc. Jo, celá ta situace byla na mě moc a vlastně si tím říkáme o pochopení toho dítěte. jo. Ale to první, co potřebujeme udělat, je navázat kontakt. Connection before correction. Takže ta connection je, je o tom, že my, byť už jsme byli vytočení a, a měli jsme všeho plný zuby, a je to v tom, že oni nám no, poslouchají a že uh, nedělají to, co mají dělat. OK, tak uh, i tak jsme to my s tím naším přece jenom dozrálejším mozkem kdo má přijít a říct, to bylo na tebe moc. To, jak jsem zařvala, to, jak jsem se chovala. Uh, protože když dáme na pochopení, že ta naše akce, která byla třeba, do, jakoby limit, který měl přijít, ale ta forma byla jako přes přílišná, protože tomu dítěti vlastně nějak ublížila. Tak já vlastně se nezříkám toho, že jsem se potřebovala nějak limitovat, nějak ochránit, nějak to zastavit. A já se zříkám toho, že nechci, aby ta forma toho limitu, toho zastavení těm tam ubližovala. Takže to, co, jako nevím, jakýma slovami to řeknete, ale ta podstata toho postoje je, vidím, že to na tebe bylo moc. A zase, nemyslete si, že v zápětí přijde ráj na zemi, že to dítě rozpřáhne ruce a, a, obejme vás a bude říkat, tati, mami, dík, že přicházíš prostě tady s olivovou ratolestí a, a, a máš pro mě pochopení. To dítě Se tou vaší reakcí cítí zraněný, ponížený, cítí se v něčem jako opuštěný. Takže přestože my proto potřebujeme být zazdrojovaný a ve větší pohodě už, jo? protože to, co přijde z té dětské strany, není jako emoční obejmutí. Tam možná přijde, že na vás ještě vyplázne jazyk, tam ještě přijde, že. Si tady bude broukat pod fousy, jak jste strašidelný. A i v té pedagogické uh, situaci, kdy jako učitel prostě jdu se za něco třeba omluvit uh, žákovi nebo žákům, tak uh, oni si tam pod fousy budou říkat, jak, jaký jste příšerný. A to je, to je vlastně v pořádku. Oni se tím jako ukoregulovávají, protože to není takhle není, není to hned. A když my dáme tu connection before correction, tak oni pak budou ochotnější vnímat, že ta situace, ve které jsme se ocitli, i z jejich strany nebyla úplně jako uh, snesitelná. A dokud tam nemáte tu connection, tak ta correction vlastně vůbec nebude fungovat. Jo? Takže my jsme vytočený, naštvaný, teď to z nás vyletí a napříště si naplánujeme, že to teda uděláme jinak a že dáme tu korekci. Ale nechytli mm -hmm. jsme tam tu connection, jo? ten kontakt který by zase vytvořil bezpečí mm. a blízkost. A bez toho to nejde. Bez toho nejde žádný léčení. kteří někteří by mohli mít obavu, že když přijdou za těma dětma právě tady s tímhletím, vím, že to prostě na vás byla moc ta moje reakce, je, že tím ztratí respekt nebo že tím uh, ztratí autoritu. Jak se díváš tady na tenhle strach, na tuhle obavu? Děje se to? Uh, hele, uh, tady u mě v terapeutovně, uh, v jísnosti, kde dělám konzultace s rodičema, uh, to je otázka, která přichází velmi často. A mně někdy trochu zůstává rozum stát, co to jako znamená, že autorita je nějaká jako obří socha, uh, která jako za, uh, si zasluhuje uctívání. Uh, jako jsme jenom lidi a tu autoritu podle mě vytváříme právě procesem našeho zvládání a zároveň našeho selhávání. A tím, jak se potom jako dokážeme postavit k těm selháváním, ukazujeme dětem, že je úplně normální v životě chybovat. A že je důležitý, co se udělá vlastně s tím, že jsem přešlápl. A my jako dospělí máme strašnou výhodu vůči těm dětem, protože už máme nějakým způsobem vytvoření sebepojetí, sebenáhled vlastně, já to ukazuju na příkladu velkého koberce a malého koberečku. A ten velký koberec je, jsem v pohodě, já jsem OK. A na tomhle velkým koberci my často umíme velmi dobře stát. A pak máme špatný den. A jako kouskem prstů zajedeme na koberec, který znamená, jsem fakt loser. A, ale těžiště nám zůstává právě na té části toho koberce jsem OK. A tohle jsem zvoral. Udělal jsem chybu. A není to zásah do celého našeho sebepojetí. Takže jsme schopní vzít zodpovědnost, jít se omluvit úplně reálně, jdeme tu věc napravit, postaráme se o emoce toho, koho, koho jsme tím zasáhli, vyjádříme, že, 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 toho litujeme, že nás to mrzí, co jsme to způsobili. Budeme hledat cesty, jak to příště udělat jinak a řekneme, omlouvám se, můžete mi to prominout. Jo? To je ten náš velký dospělácký mozek, který, když už není v těch instinktivně emočních patrech, tak je schopný tohle udělat, odejít z toho lůzrovského koberce a jít vlastně dál obohacený s tím, že vlastně, co se nám stalo se vztahem, ten, koho jsem zranil, nebo komu jsem udělal škodu, napravil jsem to, omluvil jsem se a vlastně můžem dál vedle sebe fungovat. A když jsme děti, tak vlastně umíme jen ty stavy velký koberec, super jsem OK, jsem superman v podstatě, a nebo jsem jen, jsem lůzr, my umíme stát jenom na jednom tom koberci, ne vlastně zároveň, že bychom stáli těžištěm na tom OK a se neokáže, že bychom tam jako šli jenom na návštěvu a zase brzo odešli. Ty děti, když zažívají nezdar, jak nemají utvořené to sebepojetí, ať už vztahové nezdar, dovednostní nezdar, tak jsou opravdu na koberci, který znamená, že jsem loser od nekonečna do nekonečna. V podstatě se ten koberec stane takovou bažinou, která je vstucne a je strašně těžký pro ně jako postupně vylejzat, vylejzat nahoru. Takže my, to byl dotaz na, na, tu, na tu, autoritu, potřebujeme ukázat ten celý spektrum toho, jak se to dělává, když se selhává. A skrz to ukazujeme, že ani ty autority nejsou jenom jako černobílí, tak dětský svět je na začátku jednoduchý a takhle by rád svět vnímal, ale my jako rozšiřujeme právě tu škálu o to, že jsme zároveň OK a místa má, se udělá ta chyba. A kdyby jsme zůstali jen v tom, jsme neustále okázali, za je to lež a za druhý to ukazuje jako velmi falešnou představu o světě. A dobrý obrazy o světě jsou taky jeden zdroj. Jo? Je to, když máme představu, to rodičovství je opravdu příšerný, jo? mít ve třídě prostě 30 žáků, to je nezvladatelný. Když tam máme tyhle představy, tak pak je tam máme a bude to nezvladatelný. Jo? A když máme představu mít 30 žáků, když se budu dobře zdrojovat, tak ono to nějak půjde, řeknu si o pomoc a dá se to zvládnout, jo? I rodičovství, OK, jako, možná to nebude snadné, ale dáme to. Tak je to obraz, který vlastně nás uh, jako vede do světa, který, ve kterém se s nás čelí náročným situacím. Jo? Tak uh, i obrazy jsou zdroj, pojďme si dávat tam dobrý obrazy a všimněme si, jaký tam máme jako vmetky a destruktivní obrazy z našeho dětství, jo? který třeba znamená, já nevím, všechny ženské jsou hysterky, jo? nebo nikdy nemůžeš být životě šťastná, nebo nic nedokážeš. Nebo uh, jako v naší rodině vždycky chlapy dopadly špatně. Vyberte si, co vy tam máte prostě za nějaký memy, a zkuste si proti něm dát nějakou protiváhu. Jo? A oni jsou většinou ty memy takový, jako, takový definitivní. Jo? Tak jako můžeme říct, že uh, někdy to nějaký chlapy v naší rodině nezvládali ale někdy to patrně taky zvládali. <laughs> že to jako, pojďme to zjemnit vlastně, tu pas, do který nás to, do který nás to dostává. Tak to je jenom k té autoritě. Autoritu nevytváříme tvrdostí a pevností, jako, hele, vlastně můžete, jo. Ale výsledek bude ten, že buď se ty děti jako úplně zlomějí, případně se nezlomějí a budou se tvářit, že vás poslouchají, nebo budou poslouchat vlastně jenom proto, že se vás budou bát. Jakože asi to bude fungovat, ale myslím, že to nechcete. Teď, jak jsem tě poslouchala, tak mě napadla taková antická tragédie, jak je tam ta předurčenost, jak jsi mluvila o těch rodinných memech, o takových těch mm -hmm. zaklínadlech, které se do nás dostanou a pak se objeví v tu nejnevhodnější chvíli, aby nás totálně srazili dolů v životě. Uh, ale teď bych chtěla otevřít ještě něco jiného, když k tobě chodí uh, rodiče nebo kdokoliv na konzultace tak setkáváš se s tím, že přijdou už s takovým balíčkem různých informací, které najdou tam na Google, tam na Instagramu, vytahaných z různých úplně odlišných přístupů, třeba k výchově nebo psychologii a teď, teď prostě se v tom nedokážou vyznat a jsou z toho úplně zmatení a neví vůbec, jak se vyznat v tom spektru přístupů. Bojuješ s tím někdy? A jak se to vyčistí, ten guláš? Uh, uh -huh. Já vždycky říkám: Pojďte být situační rodič a používejte v ten čas to, co vám s tím vaším dítětem uh, bude fungovat. A nemyslete si, že přístup, který uh, se zrovna učíte, je zrovna ten jediný pravý pro to uh, vaše dítě, který tam, který tam máte. Uh, vlastně uh, to, čím já jako obohacuju scénu uh, tady uh, rodičovského vzdělávání, je právě to, že. Uh, určitým věku vám tohle fungovat nebude. S určitým osobnostním typem vám tohle fungovat nebude. S chlapečkama v tomhle věku vám tohle rozhodně fungovat nebude. Při nezralém mozku volčiček v tomhle věku, no to už vůbec vám fungovat nebude. Jako nemyslet si, že to je zlatý grál a mít pocit selhávání a, pocitu, a pocity viny. Že oni přece říkali, že to funguje a ono to ale nefunguje. Já, tak říkám, laskavě si sednu a s dítětem udělám dohodu. Proč mi nikdo neřekl, že prostě s tříletákem, se čtyřletákem žádnou dohodu neudělám, že by v tuhle chvíli snese modrý z nebe a řekne, že ano, určitě ano, že potom ano. A potom není vůbec nic, jo. Já tomu ráda říkám, že jsme udělali jenom smlouvu o smlouvě budoucí a že je na nás jako rodičích jít jako připomenout, že už nastává ten čas plnění a zároveň vědět, že u toho budou nějaký emoce, že to není jako cesta do ráje, že použiju ten nástroj, že prostě s nezralýma a já to často zjednodušuju ještě ještěrama nebo ty grama se dohody fakt blbě dělají, víc se to dítě tváří, že tu dohodu, dohodu udělalo, tak pak ty rodiče mají pocit, že je teda jako fakt máma naprd, táta naprd, že jak to, že ono to vypadá v tom kurzu, že to tak skvěle funguje. Vlastně všechny ty moje webináře na jak vychovávat kluky a holky jsou vlastně rozšíření povědomí o tom, že díky tomu nezralému mozku a vlivu těch hormonů ani ty dobrý nástroje fungovat nebudou. Jako pojďme je používat radši než ty pitomí. Jako jo, ale nemějme představu, že to takhle musí hned cvaknout. Já jsem nezazdrojovaná, dítě je nezazdrojovaný, nebo je v nějaký vývojové fázi. A není to v tom, že nástroje špatně, nebo já jsem špatně, nebo dítě je špatně. Že já toho patrně spoustu nevím, proč to nefunguje, a nebudu zavrhovat sebe sama jako rodiče a budu možná hledat o kousek dál. Aha, tak to mám tady, já nevím, povídání s Vlaďkou, která říká, že je to normální. Dobrý, tak se mi ulevilo, že je to normální. Bych ráda znormalizovala časté situace rodičů, ve kterých se cítí, bezradní. Jo, že nejsou vykolení ze svých vytočených, nepříjemných, nespolupracujících progesteronových holčiček, ke kterým se třeba přidá nějaký nesplavný osobnostní typ. A OK, tak já nejsem ta matka, která má splavní dítě, Uh, takže byť mi to nejde, tak podávám skvělý výkon, protože v téhle kombinaci to je teda jako hustý kombo, jo. To je jasné, že nám to nepůjde, jo. Nemám srdíčkový dítě, který je zazdrojovaný, protože, nevím, aktuálně jedináček máme na něj spoustu báječného času a s mým harmonickým nastavením si spolu tak krásně rozumíme, jo. A pizzo za dva roky bude v jiný fázi a bude tam sourozenec a. Uh, můj harmonický mozek najednou už vůbec nebude harmonický, protože její mozek bude vlastně někde, někde jinde. Tak já bych chtěla sejmout z rodičů jako pocit nedostatečnosti, že uh, když berou nástroj a on nefunguje, že je něco blbě v dětech nebo právě v nás nevěřte tomu, že to funguje takhle, jako když to hodíte, já nevím, že to do jukeboxu, ono vám to zahraje tu správnou písničku. Furt tam mějte nezralý mozek, ještěří mozek, nezazdrojovanost, jo? dítě v krizi, FBI, prostě To je jako realističtější náhled na to, jak, věci při výchově fungují. Když jsme bývali ta tlupa, tak jsme nepotřebovali znát úplně všechny ty komunikační nástroje, protože jsme byli v něčem v nebezpečném prostředí zvenku, ale zároveň v bezpečným, protože nás tam vlastně na všechno uh, bylo, bylo víc. Hmm. Teď není. Teď mi napadá otázka. My jsme teď uh, skoro pořád se bavili o tom, když už jsou děti na světě a rostou a vyvíjejí se. Tak co bys doporučila rodičům, kteří čekají? Čekají první miminko a teď mají tendence nakoupit si spoustu knížek, vystudovat skoro vysokou školu rodičovskou a jsou trošku v křeči z toho, co všechno budou muset zvládnout a jak se na to připravit. Máš nějaké rady tady do tohohle období, kdy čekáme? Tak první mě zase napadá uh, jako to, že mít představu, že to zvládneme, je fakt dobrý. Jo? Mít představu, že až nebudu vědět, tak se mám kam obrátit, je taky dobrý. A taky tam můžete dát představu, že co se teď naučím, možná nebudu potřebovat. Jo. Uh, protože znám spoustu rodičů, co přišli na můj seminář, jak vychovávat kluky holky, v čase, když byli těhotný a čekali to miminko. Já říkám, já vás tady vítám, ale zároveň že vím, že přijdete ještě jednou, protože až uh, přijde ten reálný čas toho, uh, kdy to dítě nebude jenom uzlíček těch základních potřeb, ale bude se jakoby stávat samo sebou a bude potřebovat s tím. Uh, Nejdřív byla jako by v děložní náruči, pak v té úplně jako intenzivní kojící náruči, tak ono pak jako jde už víc do toho světa a tam začne narážet na ty limity, tak tam začnete potřebovat až s tím svým konkrétním dítětem jako vědět, do kterých konkrétních situací lezete. Já dokud jsem neměla děti, tak jsem byla opravdu jako mistr na teoretický mateřství. To jsem byla fakt skvělá máma. Jo? jsem toho věděla spoustu a měla jsem dojem, že přece je jasný, co má v tu chvíli dělat tamhle maminka se s řvoucíma dětma. Že to je jasný, jak použije tenhle jednoduchý komunikační nástroj. <laughs> Pak když došlo na mě, tak jsem ho používala a bylo by to úplně k ničemu. Takže uh, to, vlastně i sama pro sebe jsem potřebovala uh, si, si jako rozšířit povědomí o té uh, normalitě toho, že to sama o sobě uh, nefunguje. Takže no, asi tak. Mm -hmm. Už si na to malinko narazila, jak zacházet s nevyžádanými radami. Když se teďka mluvila o tom, jak si byla dokonalá matka ještě předtím, než si měla děti, a věděla, znala si ty odpovědi, tak představme si situaci, jsme někde venku, vidíme tam mámu řešit nějakou vyhrocenou situaci, třeba na zastávce s dětma. A máme puzení, uh, buď jí pomoc nebo prostě nějak zasáhnout, ale je to hodně ošemetná situace. Tak jak s tím puzením ty pracuješ, třeba? Hmm. Uh, a zase se vrátím Connection before correction. Jakože uh, vždycky přemýšlet, jestli je to podpora a pomoc. A uh, dneska už tisíckrát uh, tuším, co by pomohlo, ale mlčím, protože vidím, že už ten rodič je jako ve stavu, ve kterém by ta pomoc stejně nebyla možná, aby ji přijal. Jo? Jako jsem tam, ta moje pomoc je jako povzbudivý po Jo, Nebo jen tak jako utrousím, vycházím z autobusu, někdy je to náročný, co? A mizím, Jo, Že to je opravdu jenom uh, jako, uh, nevtíravě dát na jeho pochopení. Nedávno jsem měla Instagramový post na tohle téma a vlastně přišly reakce z, z širokého spektra, jakože no ať na mě nikdo nemluví rozhodně v tomhle čase, já potřebuju akorát, ať mi dají všichni pokoj. Až po převyprávění příběhu úplně reální pomoci, jakože ano, vzali ty krabice z pošty, aby ta maminka mohla být s tím dítětem a někdo pomohl něco, z, zabavil starší děti. Jakože Přišly tam reální situace pomoci, aby ta maminka to mohla zvládnout sama, případně dojem toho, že nejsem v tom sama, jako, když já dokážu dát tomu člověku najevo takovým způsobem, který je pro ně v tu chvíli přijatelný, nejste v tom sama, tak to bylo taky jako vnímané, že to pomohlo. Ale co zrovna dneska ráno pomůže jednomu rodiči, druhý ho vytočí. Jo? Prostě opravdu na to není univerzální odpověď, jako na spoustu věcí v rodičostí. Ale myslete na connection before correction a myslete na to, že občas i je jenom jako povzbudivá myšlenka, já tomu říkám rychlá modlitba, jo? Směrem, jako by ať směrem, ať pro tebe někde je nějaká pomoc, přeju hodně za zdrojování a mile se usměju, tak někdy to je jako úplný maximum maximum, co dělám. A když vím, že je to třeba, jako není to situace mínění a je to bezpečnější kontext, já nevím, dětský hřiště, kde vím, že ještě spolu budeme hodinu a půl, jo, že je jako drobonká cesta po malinkých kručích dojít k nějaký connection, pak mluvit o tom, co mě v mých situacích podobných pomáhá a ať si z toho veme to, to co jí přijde užitečný, tak to je taky cesta. Ale ve chvíli, kdy Jo, já spěchám jsem nezazdrovaná, tak se ani nepokouším. Jo? Tak úplně vidím, jak můj, jako moje zrcadlové neurony se rozbíhají do, do zoufalství a udělám jenom nádech, výdech za mě a za ní. A, a někdy prostě myslím, že ne, rozhodně vím, že na to ne, nemám kapacitu. Tak jako jak bych já jako nezazdrojovaná mohla zdrojovat někoho, kdo je nezazdrojovaný s nezazdrojovaným dítětem v náročné situaci. Tak, no, asi tudy. A Obecně, co vzešlo z toho postu jako reakce, bylo, že jako sdílení a mít pocit, že v tom nejsem sama, je ten malý kruček, který, který pomáhá, ale vždycky, když je mozek v ohrožení, tak možná budete ten pokom, jako se sveze, jako pohromosvodu, ta emoce, což je možná taky dobrý, jo? že ve chvíli, kdy se nabídnete jako dobrá pomoc, tak ten vztek se odkloní rodičovský od toho dítěte a napálí se to na vás v řádku, jo, aspoň tu energii někam jako svezet se to po vás a zase na to potřebujete být zazdrovaný. A teď mě napadly jako situace, o kterých tam a, rodiče psali, že občas na ulici k ním přijdou jako to je cizí lidi. Dítě je v nesnázích, maminka potřebuje čas, aby, nebo táta potřebuje čas, aby pomohli tady se svátěním z emočního kopce, aby fungovali jako při vyjednávání, aby dělali krizovku a to fakt trvá. Jo. Tak uh, holčička tam prostě pláče nebo je rozlícená. A přijde cizí člověk a říká: Co je to tady za ufňukanou holku? Tak pojď se mnou domů, já si tě vezmu. Jako vůbec nechápu, kde by uh, kde vzešla myšlenka, že něco takového může pomoct k uklidnění situace, ať už rodiče nebo toho dítěte. To je opravdu bizár, po kterém bych ráda pátrala, kde to jako vzniklo. byla nějaká jako satyra a pak to jako se dostalo mezi lidi, protože to je jako velmi častá věc, jako chci pomoct a jsem tak bezradný, že udělám a řeknu takovouhle kravinu, tak tohle jako velmi rychle filtrujte, můžete se otočit zády, takhle dát ruku dopředu, třeba říct prostě, to fakt nefunguje. Aspoň vám to pomůže udělat nádech, vdech, že debil je tady někdo jiný než vaše dítě a pak uh, tam pro něj můžete být líp. Prostě, uh, jo, že to změní třeba tu emoci toho dítěte, že se vyděsí okay, a pláču, že pro vás jako při, přijatelnější v tu chvíli emoce, s kterou můžete víc pomoct. Ale jako z toho mi opravdu vypadávají oči z důvku, co je to za bizár. Je fakt, že s tím jsem se taky setkala na ulici. No. Je to uh, nějaká. Hrána. Měla jsi z toho radost? pomohlo to? <laughs> Já jsem naštěstí byla jenom jako pozorovatel, ale přišlo mi to teda jako, jako by si spletli datum a připomnělo mi to čerty a Mikuláše, víš, jako, uh, což je taky dost jako podivná, podivné nastavení. Jako, že děsím tě, <sík> aby se pak mohla uklidit. No. Je, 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 je to divný, jak říkáš. Ještě k těm nevyžádaným radám. My jsme, nebo já jsem se ptala nejdřív na to, jak je dávat nebo nedávat a jak je přijímat. Jak se stavit k tomu, když nám jako rodiči nebo pedagogovi, kolega nebo kdokoliv tuhle radu dá. A teď samozřejmě chápu, že je asi rozdíl v tom, jsem nezazdrojovaná, tak ta reakce bude těžší, bude náročnější to zpracovat, když budu zazdrojovaná, bude to trošku jiný. Ale máš ty na to nějaký hek, jak na to reagovat třeba? V něčem mi to vlastně přijde nefér, protože třeba i tím rodičem, ale i tím pedagogem se na začátku jako stáváme, vlastně se to učíme. Jo? A uh, ve chvíli, kdy nám někdo dává radu, tak se jako těžko odlišuje to, uh, že... Vidí mě stát na tom OK koberci. Jsi jako v pohodě začínající učitel v pohodě začínající máma a tahle drobnost má v mém světě jiný řešení. Ve tvém světě je to takhle OK a nabízím ti ho jako jednu z cest. Jo? Neřekla bych, že jsme schopni tohle v tu chvíli takhle vnímat, protože tu identitu toho, rodiče a vychovatele nějakým způsobem teprve vlastně si budujeme a zasahuje to do našeho sebepojetí, pojetí sebe, hodnoty. A vlastně to mateřství nebo otcovství a vůbec rodičovství nás dostává do situací, ve kterých jsme velmi nekomfortně, ve kterých to je jako často přes čáru. Málo kdo s náma zachází, tak jako naše děti. Jo. Takže budeme vlastně v tom učení se bejt rodičem selhávat. Takže ve chvíli, kdy tohle jako přichází, tak ten, kdo to nabízí, si myslí, že se jako baví s naším neokortexem a dává nám informaci. Ale on skrz to sebe pojetí, strašně rychle je v kontaktu s naším emočním mozkem a ten emoční mozek říká, tohle já nechci, já se nechci cítit jako úplný loser, jako rodič. Jo? Tak když už něco, tak mluvit o tom, co mně kdysi fungovalo. Max, jo, v tvém světě to možná fungovat nebude. Možná, možná je to dobrý nápad. A nebo když jsem s tímhle dítětem dělala tohle a tohle, tak to bylo dobrý, ale nevím, jak s tvým, jo. Je to jen takový nápad. Zkusit podávat uh, rady jako, jako nápady, ale ještě jsme pořád na ošemetným poli, jo? Pořád je to dost minový pole, pozor na to. Že byť to budete dělat jako, uh, jako návrh, jako jenom nápad, nebo můj příběh, ve kterém mi to fungovalo, stejně budete často zraňovat, jo? Buďte na to opatrní. A přijímat to je těžký, protože ve chvíli, kdy jsme zranění, tak jsme v emocích a nejsme s to úplně s tím neokortexem se vlastně dobře ubránit, a říct, pro mě je to zraňující, to, čím teďkon, s čím teď přicházíš. A vlastně třeba mlčíme nebo se neviditelně urazíme a zůstane to mezi náma v prostoru. Jako napáchá nám to trochu ve, ve vztahu trable. Tak tolik k tomu. Díky. Skvělé, uh, skvělé rady, které se určitě vezmu k srdci, protože taky uh, s tím dost boju, jak, jak tyhle věci přijímat, uh, jak s nima zacházet a <laughs> hodně se mi líbilo to, jak si uh, říkal, že ten člověk mluví s neokortexem, ale já ho přijímám úplně někde jinde. To přesně vysvětluje ty moje reakce. <laughs> prostě jsme mm. mnohem víc, uh, než v oblasti porozumění, mm. tak jsme v emočně tělové části toho mm. zažívání. Mm -hmm. Takže tam jsme opravdu... Tělově, emočně, biologicky a ne porozumění v rámci informací. Mm -hmm. Tak to je důležité. Prostě vůbec se nepotkáváme. Ještě na závěr toho našeho povídání, které většinou se točilo o výchově, tak jak se díváš na tu metodu nevýchovy, která se teď hodně objevuje i na sítích? Dost lidí se na ní ptá, okukuje ji z dálky. Tak jak se na ní díváš ty? Jo, jo. Je to jeden z dalších respektujících přístupů. Uh, který uh, přinášejí teď po desetiletích toho, kdy se to nedělalo úplně respektujícím způsobem, prostě svůj kousek do mozaiky a uh, za co uh, asi tleskám a jsem ráda, že je to jeden z těch populárních, který vlastně otevírá rodičům oči, že to můžou dělat nějakým jiným způsobem než tím, který padal na ně a zároveň Uh, jako každý jiný má svý, uh, má svý limity. A zase říkám, vyzobejte si, co je pro vás užitečný, ale rozhodně tam mějte s mým dítětem to v tomhle věku, v téhle konstelaci, nemusí vůbec fungovat. Protože vlastně ty nástroje nejsou vůbec špatně a to, co ke každému, k jakémukoliv výchovnímu přístupu, když ten autor dodává a když tohle budete dělat, tak to bude skvěle fungovat. Tak jako by tam chybělo, no jo, ale co s jiným osobnostním typem, no jo, ale co v jiný vývojové fázi, no jo, a co s testosteronem, který mě neslyší. Já to teda jako říkám, úplně správně podle návodu, ale pro jeho mozek je můj hlas neslyšitelný. Tak myslím, že spoustě rodičů to bude vycházet a dělejte to dál podle toho a spoustě rodičů to nebude vycházet a k těm bych dodala, pojďte nebejt frustrovaný, je milion dalších způsobů, proč žádný výchovný respektující způsob vlastně nevychází. Jo? Tak jenom jakoby rozšiřuju to pole, že vlastně všude spousta informací a nástrojů chybí. Vyberte si z toho, co je pro vás užitečný, až to nebude užitečný, tak to opustte, Zkuste si vzít z něčeho jiného, protože to pro vás zase bude uh, uh, to praví. A nemusíte mít pocit viny, jako dělám to tím nástrojem, ono to nefunguje. Takže jsem asi málo respektující rodič a dělám to blbě. Možná je to opravdu osobnost tím typem my mýho dítěte, vývojovou fází, uh, případně hormonama, který uh, holtičkama a, a chlapečkama v té fázi, uh, fázi mávají a uh, proto je spousta rodičů z tohohle přístupu, případně z jiných, frustrovený, když dostávají z toho informaci, když to budeš dělat takhle, tak to bude ta růžová zahrada. Tak já říkám, vlastně ten kontext tam chybí, jo? Jako, který by říkal, no ale, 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 v tomhle to fungovat nebude. Tak to je trošku past a uh, pojďme se jako nezbláznit z žádného toho výchovného přístupu. Fakt si to poskládejte, jak potřebujete, jako výborný nástroj z výchovy bez poražených z efektivního rodičovství, jak dělat rodinný rady a, a dobré dohody uh, s, s dětma. Je úplně fantastický nástroj, Od na začátku brainstormujete nápady, uh, máte pochopení pro ten problém, pak vyškrtáváte, pak vám nějaký zbydou, pak, pak tu dohodu napíšete, pak ji testujete. Je to boží, jo, ale to vám fakt nepůjde s dětma jako, nevím, 8 minus vám to v žádném případě nepůjde, aby to fungovalo dlouhodobě, jo. A když to tam není napsané, tak to zkoušíme s těma tří letákama postup po postupu, pak to tady máme píchnutelný na ledničku a nefunguje to, jo. Takže co, jsme vytočený, tolik jsme do toho investovali, nefunguje to. A pojďme tam opravdu mít, jako jsou nezralí. My se to učíme, jsme v nějakým stavu nezazdrojovaný, tak ani ty dobrý nástroje prostě fungovat nebudou. A, a fakt nemluvím jenom o tom přístupu, na který se mě ptala. Hrozně ráda bych vyndala rodiče z pocitu viny, když jim to nefunguje. Že to nemusí být tím, že jsou málo respektující rodič. A že by se měli utápět ve frustraci, kudy ještě dál. Třeba jim chybí základní informace o půjčiči nebo holčiči mozku nebo o osobnostních typech, a najednou je to ohromná úleva, protože když vám to nefunguje, no tak to odlešte a zkuste něco jiného. Mm -hmm. Vlaďko, já ti moc děkuji za to, že jsi přijala pozvání při své vytíženosti a děkuji za tvoje Úžasné povídání, které ve mně bude ještě doznívat hodně dlouho, což je, což je paráda. Díky moc. Já děkuji za tu možnost a držím rodičům palce. Opravdu i my se to zatím učíme a zdravím pedagogy, což je něco, co bych jako rozhodně nezvládla. <laughs> mít tam i víc těch dětí najednou a ještě mít jako představu o tom, kam to celý má směřovat, jak jim to předat, prostě smekám. No, mm -hmm. Tak jo. Všem děkuji za pozornost a, a držme se zájemně, ono to bude. Díky moc a měj se krásně. Děkuji, že jste dokoukali nebo doposlouchali až sem. Pokud nás chcete podpořit, můžete tak učinit na platformě darujme.cz. Určitě se podívejte na náš web hvcm.cz, kde najdete kompletní nabídku kurzů hodnotového vzdělávání. A teď už se těším na shledanou nebo naslyšenou u dalších podcastů.